V rámci základního rozhraní agendy smluv vidíme několik dlaždic. Tyto dlaždice se přizpůsobují aktuálně přihlášenému uživateli. To tedy znamená, že ne každý uživatel uvidí všechny dlaždice. Přizpůsobují se právě tomu, v jaké roli. To znamená, běžný uživatel typicky neuvidí například administraci šablon, do které se v rámci webináře podíváme. A naopak uživatel, který je v pozici manažera, uvidí dlaždici pro Elo Analytics. Elo Analytics jste mohli vidět v předešlých webinářích, jenom ve zkratce. Jedná se o modul, který umožňuje nad daty v rámci systému Elo zobrazovat přehledné grafy, dashboardy a tak podobně. My nebudeme dlouho otálet a začneme rovnou u vložení smlouvy. Vložení smlouvy v rámci agendy může proběhnout dvěma různými způsoby. Buď to vložením úplně neznámého dokumentu z file systému do daného uživatele, případně vybráním již předschválené šablony, která byla vložena do systému v rámci administrace šablon. Tuto administraci můžou provozovat pouze oprávnění uživatele a je tak u těch šablon jistota, že už jsou nějakým způsobem předschválené. To znamená, že i ten proces samotného schvalování takovéto smlouvy může být jednodušší a kratší. My přejdeme ke standardnímu vložení, abychom si ukázali základní vyplnění metadat. Dostali jsme se do základního rozhraní vkládání smluv. V levé části vidím okno, které mi umožní nahrát jakýkoliv dokument, který mám u sebe v počítači. Já vyberu nějaké testovací PDF. V pravé části potom vidím prostor pro vyplnění metadat. Tyto metadata v tom základu obsahují předmět smlouvy, kategorii smlouvy, přičemž kategorie smlouvy se zase dají uživatelsky definovat. Obsahují typ dokumentu, který je důležitý pro párování dodatků. V případě, že bych vybral, že smlouva je dodatkem, nabídne se mi další pole pro číslo původní smlouvy a následně dojde k automatickému spárování. Já pro potřeby této ukázky vyberu původní smlouvu. Údaje o protistraně opět můžu zadat už známých číselníků, které bereme vlastně z jakéhokoliv systému třetí strany, ať je to váš systém, například účetní nebo jakýkoliv jiný, případně potom registry plátců DPH a podobně. Já tedy zvolím protistranu, vyplním údaje o ceně, pakliže smlouva nějakým způsobem obsahuje, opět můžu vybrat měnu, která je předdefinovaná v rámci toho systému a její kurz například můžu přebírat nebo můžeme přebírat z kurzovního lístku České národní banky. A zde už definuji samotný proces, tak jak bude probíhat u této smlouvy. To znamená, vybírám garanta smlouvy, nejčastěji je to právě ten, kdo vkládá tu smlouvu do toho archivu, ale nemusí tak být. Můžeme být například asistentku, která vkládá za určité garanty, to znamená, ten výběr je tady na snadě. Ten garant je člověkem, který dohlíží na celý proces té smlouvy a vlastně ho řídí. To znamená, je to vlastně ta nejdůležitější role v rámci té agendy. Vyberu jeho oddělení, které například slouží poté k párování faktur. No a vyberu podepisovatele. V tom našem standardním řešení jsou podepisovatelé dva možní. A v rámci rozšíření potom ta agenda může obsahovat i elektronické podpisy, to znamená, že tito podepisovatelé jsou pak schopni to výsledné PDF právě opatřit svým elektronickým podpisem a vlastně se nemusí nic stisknout a podepisovat manuálně. Ty podepisovatelé by měly být samozřejmě rozliční od garanta a vzájemně od sebe, to znamená, ten systém už mi chytře ukazuje jenom ty podepisovatele, kteří jsou pro mě právě vhodní. A ve chvíli, kdy vyberu podepisovatele 1, tak se mi ten seznam u podepisovatele 2 opět omezí nějakým způsobem. Já zde vyberu například kolegu Klenovce. Tak, co se týče dat platnosti a dat účinnosti, tak já je mohu nastavit rovnou, případně až v rámci nějakého procesu té smlouvy. Zase u obou těch datumů platí, že jsem automaticky tím systémem upozorněn měsíc před koncem data platnosti, případně data účinnosti na tuto skutečnost a můžu se podle toho nějakým způsobem zachovat. Já tady rychle teď vyberu nějaká data, která vlastně ani moc na téhle smlouvě nedávají smysl. No a v tuhle chvíli můžu takto připravenou smlouvu poslat do archivu
smlouvě se automaticky přidělí číslo a automaticky se nad ní spustí proces, který v první fázi připadá na toho garanta a ten my si ukážeme. Já už jsem se ve druhé instanci naší aplikace, nebo ve druhém okně, chcete-li, přihlásil jako právě zvolený garant na oné smlouvě, kterou jsme zadávali, což je vidět v pravém horním rohu našeho okna. No a jsem v seznamu úkolů, kde po levé straně vidím právě úkol k té naší smlouvě, kterou jsme si založili. Pak, když bych měl těch úkolů víc, můžu je řadit v rámci té tabulky, případně filtrovat, kde základními kritérii pro to filtrování je například protistrana, či právě ten zvolený garant, v případě, že bych už byl například členem realizačního týmu. Když jsme u toho realizačního týmu, to je právě úkol toho garanta v tom prvním kroku. Vybrat celý ten realizační tým této nově zakládané smlouvy, který se může podílet na jejím připomínkování a následně i schvalování. To znamená, já zde vidím po pravé části přehled té smlouvy, vidím i to moje PDF a zde mohu přidávat členy toho realizačního týmu. Takže já můžu zvolit neomezený počet členů, my tady ten seznam uživatelů máme dost omezený, ale v tom vašem případě může ten seznam vlastně nekonečně bobtnat. No a v případě, že mám ty realizační členy toho mého týmu vybrané, tak mi nezbývá nic jiného, než odeslat ten dokument k připomínkování realizačním týmem. Případně ho můžu odeslat právnímu oddělení k nějakému vyjádření těsně předtím, než jim ho vlastně pošlu k nějakému legálnímu opatření té smlouvy, jakýmsi jejich podpisem nebo parafou. No, nebo můžu tu smlouvu odeslat k připomínkování protistraně. To je ve standardu vytvořeno tak, že tomu garantovi přijde úkol, aby tohle odeslání zajistil a následně poté nahrává novou verzi té smlouvy, kterou drží od protistrany. V rámci rozšíření opět jsme schopni připravit i automatické odesílání na tu protistranu, pakliže vaše číselníky obsahují například e-mailové adresy. My ovšem nebudeme procházet celým tím procesem v rámci této ukázky, protože ty úkoly už následně vypadají dost podobně a odešleme smlouvu rovnou k podpisu. Smlouva takto odeslaná, takto připravená, poté doputuje k oběma podepisovatelům, ti opatří buď to svým fyzickým nebo elektronickým podpisem a workflow putuje ke garantovi zpět, ten pak má možnost odeslat tu smlouvu k podpisu protistraně. V případě, že protistrana smlouvu podepíše, tak je celý proces vlastně ukončený a smlouva je podepsaná, v tu chvíli vstupuje v platnost. Já tedy odešlu smlouvu k podpisu a nyní se společně můžeme podívat zpět k tomu administrátorovi. Já tedy toto okno uklidím stranou. Dostal jsem se zpátky k administrátorovi, který je na vložení smlouvy a přepneme se do přehledu smluv. V přehledu smluv můžeme vidět všechny smlouvy, na které v rámci toho archivu máme oprávnění. Já z pohledu toho přihlášeného uživatele moc smluv nevidím. Zase ten seznam vlevo je možné řadit, je možné ho nějakým způsobem filtrovat, ale my si přehled smluv ukážeme především z jiného důvodu. A tím je ta pravá strana. Krom toho, že si to zobrazení můžu nějakým způsobem měnit, tak zde najdu celou řadu užitečných funkcí. To znamená, vidím tady všechny vlastnosti daného dokumentu, vidím ten dokument samotný, vidím potom přehled procesu té smlouvy, což se hodí především v rámci toho schvalování, tak abych viděl, kde už ta smlouva byla, kam se chystá, kde například stojí nějakou delší dobu. Vidím zde pak feed, což je jakási sociální síť nad tím dokumentem, kde můžu chatovat a označovat různé lidi a tak dále. Vidím seznam souvisejících dokumentů, v tomhle případě to může být ta faktura, kterou si můžu rozkliknout, rovnou se na ní podívat a zjistit, jaké další dokumenty jsou k té mé smlouvě přidružené. No a především tady vidím milníky. Těch milníků je i v rámci toho standardizovaného řešení neomezený počet a u každé smlouvy si můžu nastavovat jiné. Tím základním milníkem je hlídání platností, ale to máte v ceně toho řešení automaticky.
Uživatelské milníky můžou být například v rámci fakturace, jako vidíme tady. To znamená, já jsem schopný říct název toho milníku, který se potom těm uživatelům zobrazí v rámci úkolů. Můžu říct datum milníku, přičemž v případě, a teď trochu předběhnu, kdy mám vyplněnou periodicitu toho milníku, tak to datum se vždycky nastavuje automaticky. A vidím zde uživatele, kterým ten milník přijde. Milníky můžu přidávat, můžu je odebírat, můžu měnit jejich nastavení a to ukládat. To znamená, vždycky mám absolutní kontrolu nad tím, co se s tou smlouvou právě děje a můžu na základě ní například fakturovat. Tolik přehledu. My si ještě zobrazíme administraci právě těch šablon, o kterých jsme mluvili na začátku. Ta administrace šablon slouží nejenom k nahrávání nových šablon, ale i k nahrávání nových verzí těch stávajících šablon, případně jejich odstraňování. V levé části našeho okna vidím seznam aktivních šablon, můžu si zobrazit náhled této šablony, případně seznam jejich verzí, přidávat nové verze, případně tyto verze odstraňovat. Zároveň mám možnost odstranit celou šablonu, anebo, a to je mnohem zajímavější, přidat šablonu novou. V případě, že dám přidat novou šablonu, jsem schopný nahrát jakýkoliv dokument, který mám na file systému, určit typ té šablony, například pracovní smlouva nebo kupní smlouva, a říct, od kdy do kdy bude tato šablona platná a viditelná pro uživatele. Navíc jsem schopný omezit skupinu uživatelů, která bude tuto šablonu schopna používat. Nad takto zařazenou šablonou se poté spustí krátké workflow, které upozorní všechny dotčené osoby, že existuje nová šablona, a ti mají možnost se k ní nějakým způsobem vyjádřit.